Dneska se podíváme na tuhle tu pěknou košili od Helikonu. Je to jedna z novinek, kterou teď máme na skladě a vychází z Helikonní řady Patrol Line, takže je dostupná v těchto těch různých zelených odstínech a zároveň i v některých maskovacích vzorech, které známe od Helikonu. Je zajímavá v tom, že má materiál, který Helikon nazývá polykoton stretch ripstop. Je to 48% bavlny, 2% elastanu a zbytek je nylon. Díky tomu ta košile není tak náchylná na roztrhnutí, ať už je to kvůli tomu ripstopu, ale vlastně i tomu podílu toho nylonu v té tkanině a zároveň díky bavlně materiál je příjemný, dobře se to nosí a něco vydrží. Co je na této košili zajímavé, je, že vychází vlastně z historie bojových blues nebo košil, ať už je to od 40. let, kdy vlastně vznikaly bojové košile na straně amerických vojáků, tak potom ten vývoj procházel nějakou válkou ve Vietnamu, kde vlastně bojové bluzy se také hojně užívaly, až vlastně do dnešních MBDU, to znamená Modern Battle Uniform, a vlastně z těch všech košil a střihů vychází tato košile. Co je na tom super, tak je vlastně ten raglánový střih, který vlastně má všitý vlastně ty ramena až vlastně do úrovně límce. To znamená, že celá tato plocha je bez jediného švu a umožňuje vám to určitý komfort v tom, když vlastně nosíte třeba batoh nebo nějakou těžší vestu, tak vás vlastně tady neřezají ty švy do ramen. Co je ještě na té košile zajímavé, je to, že vlastně má poměrně velké množství kapes, je jich přesně 8. A jsou to tady tyhle dvě velké hrudní kapsy, které pojmou telefon, mapu nebo nějaké objemnější věci. Zároveň jsou tam dva kanadské knoflíky. Vlastně ty kanadské knoflíky jsou téměř všude na té košili. Ta léga překrývá vlastně kompletní líny kanadského stylu upínání těch knoflíků. A zároveň vlastně na každý té chlopni té kapsy je velcro panel pro to, abyste si tam mohli dát nějaké označení nebo jmenovku. Zároveň velcro panely jsou tady ještě na těch ramenních kapsách. A vlastně ty ramenní kapsy jsou zajímavé ještě tím, že vlastně v té velké kapse se nachází ještě jedna menší, právě třeba pro uložení nějakých drobnějších věcí, jako je třeba kompas nebo nějaké tušky a další věci. Co je ještě zajímavé na rukávech, když se podíváme a jedeme takhle v kuse, tak je tady potom ještě prostor pro vložení nějaké výstelky, nějakého insertu právě od Helikonu, pro případ, že byste se třeba častěji opírali o ty lokty a případně se někdo museli plazit, tak vychází to zase z nějakých požadavků vojáků při nošení těch bojových blues. To je za mě takhle k té košili v podstatě všechno. Za mě je to velice zajímavý kousek. Musím říct, že je i v teplejším prostředí poměrně pohodlná. Zároveň díky tomu podílu bavlny hezky dýchá. A vlastně i pod tím, když nosím nějaké tričko, nebo bych si vzal třeba funkční triko, tak je to v podstatě ideální svrchní vrstva na nějaké třeba prodírání hustším porostu a ideální na airsoft nebo na bushcraft. Takže vřele doporučuji. Mějte se hezky, ahoj.